Tohle je dobrá jak pivo. Tam musíme jít dělat v posteli, co? Co to máš? To měl ten vodáček, ty vole. Hele, brácho, ale teď mě napadlo. Tak se rozdělím. Tak jim to dej, prostě. Víš, já prostě máme posledních pár nákon v zásobníku. Víš, co se stane? Jasně, že vím, co se stane. Přijde až tam ještě já! A tak si pozitivně, já se šlem, brácha! Takhle ty nejdy benzín, než to spadne a tam bude život lepší, lepší rozměru a nejmenší dělá. Já se tu taky těším prostě, tyhle. Já se jdem do ty rakety. Jiný dimenze. Tam nás nevhledá, je ten praštěnej fízl, který si myslí, že my dva chceme spasit lidstvo. Mé kokot balíčkem. Ne, to je blázen, ten si neumí uvolit ani čorinta. Ale brácho, tak jim to jde. Jasně, jak to dám, brácho, teda. Jasně. Velká, vypadá docela rozhodně. Nebudu já, no. Tady super pička, protože. Padinu. Eňo. Voňalo. Domácí cigaretu. Specialita. Ale brácho, speciální. Bombonky. To je to barevnej serversky. Hele, mám radím, nepřehánej to s těma věcma. A brácho, lidé, dáme ještě někdy pivko. Dáme pivko a bude